Na Ukrajině působí tisíce zahraničních dobrovolníků, mezi nimi desítky, možná stovky Čechů. S jednou skupinou, která se právě připravuje na odjezd na frontu, kde se připojí k ukrajinské armádě, natáčel i náš štáb. Čtyři čeští dobrovolníci se tu připravují na pobyt v první linii. Nejzkušenější z nich je muž s přezdívkou Mac. Před několika dny zemřel český zdravotník Taylor. Ty jsi ho dobře znal, spolu jste pracovali na Ukrajině od začátku a ty přesto za pár dní odjíždíš na Ukrajinu. Znova do zóny bojových operací. Nebojíš se? Bojíme se vždycky, bojíme se každej a kdo říká, že ne, tak že. Námětem cvičení je záchrana těžce raněného vojáka pod palbou. Vojáci ho musí stabilizovat, ale zároveň co nejdřív dostat z nebezpečné zóny. Co tady máte dělat? Evakuovat. Masivní krvácení a co dál? Evakuovat. A tak dělám. Jenže do záchrany spolubojovníka přichází dělostřelecký útok a na základnu začnou proudit další ranění. Vojáci i civilisté. Vojáci musí v jednu chvíli ve stresové situaci zachraňovat několik lidí najednou a s chladnou hlavou udělat i těžká rozhodnutí. Třeba nechat stranou těžce raněného, u kterého je naděje na záchranu jen minimální. Práce je velmi dobrou, já jsem na ně pyšný, teda. Ale samozřejmě na některých je vidět zkušenost. Příště už budou zachraňovat opravdové životy pod opravdovou palbou. Staré pravidlo říká, že pot šetří krev a málo kde to platí tak, jako při výuce bojové medicíny. Matyáš Zrno, CNN Prima News, Libouchec u Ústí nad Labem.